Třetí advent jsme bohužel propásli, bohužel bylo tady víc lidí, než jsme očekávali. Ale budeme ale nyní zase pokračujeme. Už víme kudy kam. Pamatujete si to kudy kam? Tady bychom... Ne. On zase musí zkontrolovat, jestli je dobrý zvuk. Jak jsme na tom tady a teďka musíme... Já jsem to do fise tlačil. No rozhodně, zase není to malý klidně. Teďka kde je ta páka, ty vole? Pamatuješ si, to je nahoře, ne, ta páka? Já byla nahoře. Ale teďka kde? Kde jsi, páku? Počkej, jsi ty. Ale vím od toho jednoho sejfu. Od tohle sejfu ne? Ne, od tohle sejfu ne. A musíš zpátky, jak by ten... Tak ten sejf jak byl u tí pudy, víš? Jo, sejf u pudy. Aha. Takže to je... tudy, ne? Sejf u pudy. To je tudy, ne? Tudy má, ne? To je otočka. Čekej, se půjde, já kolik myslíš? Šumare, dochází mi baterie. Dochází ti baterie. A ne, tudy má, ne? Tak ne. To je schody, vidíš? To je schody dolů, to jsem. A jen kam myslíš, že já jim se tam musím dostat? Tady tudy? Či by to byla ta skladka? Ne, je prdele. To je zkušení, musí to vyrovnit. Já zkontroluji to, jestli dobře ho hovoríme. Hovoríš? Hovorím Pikachu, vole. Pikachu, volím si tebe, je zamčeno. Hovoríš velmi dobře. Hovorím velmi dobře. Pikachu je za rohem. A kurně, tudy na ne. To zatím na trvi, můžu projít. Vlastně, tudy můžu projít, ale... Ne, už se blížíš. Už se blížím. Samý přepětí tady do prdele, ty vole. No, tak. Chodba, pravo. Nevím, asi jo, rovně. To je uložení. No, a přitom je to jedno. No, tak to je. Chceš uložit, tak ulož, už to, až jsme tady. Když tady jsme byli předtím, tak? Jo, ale už to tady, až jsme tady. Po přepětí, jo. To ještě. Tak jsem to uložil po přepětí. No, tchyně tu nikdo není za tím titulem. Pro mě je dole. Tchyně přijde. Naproti, tady chce ty schody, to ne, rovně. Dobře, tady má. Jo, tady jo, tady všem. Počkej. Dozadu. Jo, dozadu to tady, jo, jde správně. To je správně. Skříň. No, zatím. To vy si to všichni pamatujete. Já jsem v pořádku, vy si to všichni pamatujete, já jenom chodím. Tam je skříň, musíš ho být. Já vím, pane bože, ty vole. On si to pamatuje, ale... Doleva nebo doprava? Ne, tady byl tam zasraj. Nevidím úplný hovno. Tam vzadu, ano. Přesně. Máme tady tu díru, ano? Ne, ty se otevře potom určitě. Jo, ona se udělá otevře. Jo, ty krávo. Možná jo? Proto jsme to neviděli, že jo? A ten týpej o tom viděl nevěděl. Jo, prděle, já jsem na to zapomněl z toho videa, vole. Ale teď to tam nebylo. To tam bylo. Předtím ne, ale ne. To je poslední právě. My jsme to neměli, vole. No, tak se rozsvěť. To měl ten týpek teda. Tady jsou ty. Jo, tak byste to možná neměli, ty vole. No neměli, jo, ty jsi to viděl v tom videu. Tudy má? Okay. Tady je něco ještě nahoře. Já bych makal, protože zavíraš se dveře. Do prdele! Je to tady zavřelo? Jsi to zavřeli tady, jo. Počkej, ale tak to je strašně málo čas. Zavře. Jo, je to zavřený. To je jde páčka. Jaká panika, ty vole. Pomoc! Já jsem tady! Pomoc! Marně! Asi bych jako za zadní. Marně, tě zachrání. No, já jsem taky zavřený, pusť mě dovnitř, vole. Já chci být zavřený, pusť mě dovnitř. Já mám právo sedět. Já mám právo být ve skříni. Ty jo, proto jdeš právě být ve skříni. To je brinka? Páčka. No, vidíš, ty vole. Je tady mezi páčka, jo? Ještě je tak, vole, to byly moc pomalý, vole. On to mě na lehkou opnížil, statiš. JAU! Pomalu, ne? Na dvakrát. Prdele, vole, pak to takhle vypadá, vole. Je moment. On se neodevřel. Já tak musíš znovu asi obejít. Běž nahoru. Nebo tady si to odevře. Musím tudy ven. A to už to můžeš podlézt. A ano. Ne, bo prostě to... No, tak si to budeš ukázat. Ty musíš znova... Já vím. Ale tam je strašně málo času. Tu se pivo. Running pivo. Jako no, sushi.
Děkuji ti, dobrá Vílo. Jedu špatně. No právě to musíte úplně cíl vědět. Jenom to musíš odloknout taky, ne? Na té druhé straně. Ale tady byl ten ukáraň, nebo ne? Ne, to bude přesně 20 dvěnou věci, že? No, jo, už máš kartku. No, konečně. Jo, tady máme konečně ty dveře. No, to jsem říkal, že jsou tu ty dveře určitě. Musíš. To bude mít k tomu. No, to odpovídalo. Jsi šikovný. Tak by to objevnul tu jednou přes tu chudu. Možná přes tu chudu to vedeš. Já nevím, já jsem chudy. Kus přes půdu, nebo se říká. To dá přes půdu, vole, to jenom my jsme to nedali. Jo, přes půdu to půjde taky. To bude rychlejší, si myslím. Tak se nebudu. No to bylo s tou ukázkou totiž, víš, podle mě. To já se to asi kusím ukázce. Ale drobí. Jdu to drobo. To je Honzas ten zvuk. No to je Honzas? Máš samou smůru, vole. Co? Ne, to by to bylo na začátku pěkně. Dělej! To se takhle dobře, ale druhý dveře. Ano! Ano! Drž. Ano! Je to doma! Takhle by si říkal nějaký holce ano, ano. No. Ano, ne, taky jsem slyšel pro rání kolik, a kurva. Ano. Ale počkej, co mi to tady zavřelo? Debába. Ne, ale mě to tady zavřelo, ne? Prstíče, píči. A to si to mám, pravo. No. A debába už. To debába, tak aby. Debába, ale v pořádku, vole, mám to není, vole. Kdo píči ty krávo? Dělej, utíkej, vole. Beroha, a kudy kusy? Ty jsi píča vyjebaná, vole! To není možný, vole, kráva blbá, vole. Duhnala, ty vole. Je z toho hoře. To jsem kráska, ne? Jo, nalekl se zase ty ruky. Takže nemám nic odemčenýho, ne, ty vole? Ne, blbě. Chápu. Blbě. K hodináři nechceš jít. Jo, jsem chtěl to. Tam bych nemohl spát, tím se. No ty ne, ty bys se tam nevyslal vůbec. Prděle kráva blbá, vole, zase na vole, tu stá, vole. Já šel blbě. Pamatuješ si Olgu i Sarajevu? Jo, jak to lajkovala fotku. Jo, já jsem se všim. Olgu si pamatuju velice dobře. Nikdy jsem ji neviděl, ale pamatuju si. Teď musím počkat, zase ta ruka. Tak jdi do prdele, nikdo se ti nelekne, vole. No, pust mě, ty krávo. No. Čeho se bojíš, vole, to už tady bylo. What's that? Nějaká kráva píča, vole, ze zhora, vole. Sousedka ze zhora. Celým přepětím zase, vole. Tak jsem se to volil, to nešlo takové, to má páka. A jo. Tak pojď. Tak tohle jsme si fakt nevšimli, ty vole. To bych si jen tak nevšiml. Svít, ať ti se nelíp, vole. Pojď. Tady jenom. Dělej! A to by nemělo být, to mělo být otevřeně. Ne, to se nezavřel, to se to uložil, jo. A tady. Aaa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 a
Kurva, do prdele, vole. Já jsem, že stále jenom je můj žehra, ty vole. Do prdele, vole. Secky, kurva, vole. Je to jednou jiný. Zase než. Je ten hajzl, vole. Dnes jsem celý z toho celého, vole. No, podemní se ty kretény, vole. Celý jednou zahrát, vole. Pojebane, zajebane, vole. To nehraju, mě to nebaví, vole. Tak jak si zběkám. Pane, co s ním se skrýstá? Co se stane jenom mě, vole? Já jsi si nesvítil, že jsi nevěděl, takže jsem tak moc dlouho se zblížil. Hanze! Ach jo. Právě zavíráme. Ta postava je kretén, vole. Sorry, we are closed. I'm just to go through it and throughout. Just pick the way and just fuck up. No. Get the fuck up. Sprintujte, kundo.
Ha, co asi dělám, vole? Jsi zavřený s ním, ty vole. Yes. No, ale ráni kolik dělej se bohu. No, dobrý, děkuju. Bizna nepřijde. Ne. Krávo by bálo. Uhni. Ty jsi to dobře, pak jsi to rozmyslel. Baterie. Je zamčeno. Je zamčeno, ty krple. To taky napadlo, vole. Doleva tady. Olala. Jdi to zadložit. Jo, rozhodně. No rozhodně, no. Doleva a pak... Jo, doleva a doprava. Doleva, nebo přesně rovně a doprava. No, jo. Tady nechoď, ale doprava. Po 200 metrů chod budete ne, choď choď opiči. Prepočítávám. Choď doprava. Zeptej se. Dobře, zavři. Piču, ne. Dobře ty dveře, ty kretene. Ale nezrušuj, jsi se jistý. Nečipka, ty vole. To je děvka vyjebaná, vole. Takzvaně. No, on zase nám tlemí, vole, no. To vždycky, vole. Jupi. Je tady rupli, nervy. Počkej, jak budu v práci zítra vypadat, ty vole. Ty v prdeli, vole. Musí na něj vyvochnout. Já musím udělat sap, ty vole, hlavně. Ty kvůli to se bylo, ty vole. Chytne ti tu ruku, víš co, jako tam to potvrdo. Chytne mi ho. Zmačkneš nějaký tlačítko. Chytne mi ho, bude to v prdeli. Chytne ti, no, tady. A poslední statiu. No, já ji tam jebnu. Já ji tam jebnu. A ty co? I wish to contact the spirit of Aldwyn Atkinson. Atkinson. I wish to contact. I wish to contact. Are you present with me? No. No to musíš položit ruce, vole, to jen jezdí nebude, vole. I invite you to join. Já ti velice děkuji. Dobrá bíl. Kdo hodně tu kanál? Já pan hodně nebudu. On to jde hodně. To je mojíčko. A teď jsem byl celou dobu v té skříni, ne? A teď nám řekne ty vole, a teď nám kozel řekne kot, který tej, ty vole. Je to... Jest nebo no? Ne, to řekne tak kot, víš, já to musím číslo. Jest je ženská, no je chlap. Was that you? Ne. Obráceně byl. To byl jeho otec Edgar. Jest je chlap, no je ženská. Jo, no je ženská, to jsem musel říct, co? Asi v pořádku? Ne. Díky něco? Ne. Chlap, ano. Co je, ty vole? Čekaj. Bude odpovídat. I repeat, was that you, Aldwyn? Jsi tady s námi? Ano nebo ne? Ano. Počkej, to jsem udělal já? Yep. Já si můžu vybrat, co mu řeknu. Ne? Jo. Aha, tak já jsem chtěl mou. Já jsem chtěl být Edgar. Už jsi říct samo teda? Yes! Thank you, Aldwyn. Please. Jako, ale víš, že tady sedíš a tam je vzadu ta bába a ten, ty vole. Ty go. Go, jdeme na to. Go. Go. Away. Jasný. Jo. Jo. Honzo, ty vole, kurva. Ty bys to mohl dělat. Ne. A tvrdý Ypsilon. Jsi tlustej. Jdi pryč. Please, Aldwyn. I need your help. Zaplatím. A teď jest. Ypsilon. Tak jest má tady, vole. You? Are an idiot. Yes. You, sir. Sup. Soul? Soul? You should. You should? Yeah, you should. Yeah. You should. No. Not? Not. You should not be here. Yeah, you should be here. No, hezky rohn za ty vado, že to vado víš. Hezky. You should not be here. Taky nechci ty vado, chci pryč. Jak si to prdel? Máš malou velikost.
I apologize for disturbing you. Please, can you help me? I have only one request. Yes. To nehodný. A mohu to taky napsat celou dobu, ne? Nemusím to zase zapevnit. Can you give me the code, please? Oh, I'm forgetting code. No. To víš, ne. No, to je duch hajzel. Can I ask why? You are an idiot. Sir? Yes. Shut the fuck up. No, jo, jo. Shut up, man. She? Yo, she is here. She will. Wait. On it. Wait. She will. She will. Love you. I'll be. It will be. Be she. Yo, she will be. Yo, she will be. Bitch. On. She will be an. Right. Angry, jo, to je nebo angry, ty vole. To je tchýně, ne? I know. But I insist. Please give me the code. Say yes if you agree. Duch je rozměšení ducha. Mezi tím usnu. Tři. Pokud zabije, ale tak dva. Tři. A nula. Pět. Tři na tři pět. Tři na tři pět. 30-35. Rok 3035 a teď už je v prdeli, už zabíjí, už zabíjí, už mu dává, už mu dává. She is here. She is here. Nebo čeji si jí? Come on, come. Yo, she's coming. She's coming. Já to už chodila kolikrát, já mám talisman. Bez zemí. Už spadl F3, 3, 5. A teď mu ho narobil se sladu do prdele. To tě umíš, že tě ho prorvalo skrz. Jo! Jako ulečil celé. Jsem říkal, ale jen Isolation bychom se někdy mohli zahrát, ty vole. Jo, ty dalcečka taky. Hm, to bychom mohli někdy tebe dát. Brně. A co tady máme? Z druhé strany? Nic. A to je ta? To je jedna z knihoven, ne? A to musí asi složená. To musí být dobře složená, tam jsme to přehazovali. Víš to? Aha. A buk. Madam. Ty... No, víš, kolik ten stůl stál, ty krávo blbá? Víš, jak dlouho jsme to hledali. Vyndej talisman, vyndej ho, ona se lekne. To je kurva. Vyndej ho, neboj se toho, vyndej ho. Počkej. A ty ne, ty vole, Honzo. A najednou to haslo. Krávo blbá! Chcipni! Chcipni, že jsme s rodinou udělali! Kde je to uložínku, jo? A kde ten kol, kde jsi nás zadal? Už jsme ho zadali! Sledal jsem fotku nějakou knížku. Jsem nám kurva pomohl. Já jsem tečkem zabil tu kurvu. Jsi ji nezabil. Nezabil jsi jenom odlák. Uložení, kde je nějaký uložení? Já jsem materiál lesní včera v poudru voz. Uložení! Tady není, vole, jsem za sobě uličce. Leďte mi, kluci, kudy mám jít? Jsi zvazený, jak platím kopal do bachty. No to radši ne, ty vole, takhle žádný idiot ani zmotený být nemůže, ty vole. Snad, doufám. Ty hodně, hodně dobře zmaté ještě, jo, tak furt chvíli kopal. Dvojka. A zlevo budou uložení, jo, dobře. Jo, jo, jo. Jo, ty do piči!
Krávo duba! To je slepice. Víš, proč jsi se otevřít průběhový tunel a měl bych tam. Uděl se ty vole, počkej. To je tak, tady je to. Hele, tady máme od knihovny, víš, jak máme složené ta knihovna jedna. Právě. Jsme sehnali a potom jsme sehnali nějakou knihu. A... Bible. Počkej, jako to je jako všechno, jo. To se nedá otevřít, nebo jako... To bylo to. To bylo to Inquisition. Tak to bylo to. Takže to je hovno. Když se uklidní, už jsme to uložili, tak... Jste tu Madame pořád, jako dobrý... A kde ta, kniha na pohledu si to? Dole? Tam byla někdo taková, ne? Ty prosím, že se uklidní už, ty vole. Je, kde myslíš? To byla v tom, ne? To byla u toho dole? Trezoru. Ale tam se nepřehazovaly knížky, nebyla. Mám furt rozdejchaný, jak kretem byl. Počkej, ale ty musíme nějak nejít. Dobře, tak musíme přemýšlet. Ty mi jasný, že tam bude nějaká knihovna, kde totiž bude totiž, kvůli tomu, že to nefunguje, tak bude chybět tato, no, bude chybět tato knížka totiž, no, s tímhle zadkem. Jo. A ty tam dáš a ono se to otevře. To podle mě bylo, ukaž to obrázek, ještě to bylo dole podle mě. Jak byl ten trezor, ne? Tam hned vedle byla ta knihovna. Víš to, tady bude chybět ten, víš to, tady bude chybět ta knížka. Jo. To bylo u toho, máš to obrázek. Já vím, to je po jedno, vole, ale ty nebo co. Ale podle mě to bylo dole, u toho trezoru. Po levý straně byl ten trezor. Tady chybí ta knížka, tady ta. No. Kde to bylo? Dole? Já bych řekl, že jo. To bylo toho trezoru. Nebo se specifikoval. Kde je trezor? No, tady byl ten Robertek. Tady ne, to byl. To bylo úplně na druhou stranu. Co to dobře vzpomínáš? Bylo naproti, jo, bylo naproti okno, taky. A pak si šel doprava. Jsi taky někde tady pamatuju. Já si pamatuju tu chodbu, ale nevím přesně, kde tady bylo. Tak kde je chodba? To je zpátky. Tady je chodba. Právě, on zastaví odbočí doleva, doprava, tady je chodba totiž vždycky. To jsi navigoval. Tak doleva. Rovně. Dobře, kluci, tak jo, ty jsi se shodli, beru. Doprava. To bude spíš doleva. Ne, doprava. Co se to vidí? Za jedním z těch zavřených dveří to nebylo. Co je? S tím znakem. Nevidím. Tak jsem měl možná pravdu. Dole. Ale. Tady ne, tady ne, tady to určitě nebylo. Tady to určitě nebylo. Ne. Rovně. Tak to, to bylo úplně jinde, ale zkus ty pravý dveře úplně. Ale podle mě to bude jinde ještě. Tam nebude dveře. Tak. Takže úplně zpátky se vrať. Doprava, rovně. Ne, já rovně. Tu přitekl. Tady jsou ty blbý, že jo. Já už vím. Jo, tady je doprava. Tady ukladání, ne? Prvá. No, ne, tady je to hlavní místo, že jo. Doprava, jo. Pak zase doprava, tam to má pod střední mapy. Přes McDonald's? No, to jsme byli. Co? To jsme byli? Obě jsme prošli. Jo, aha, no, tak to bylo prošli. To bylo doleva. Já jsem byl těsně předtím. Jo, tam doprava, to bylo dobře. To zhruba, to ještě boží bylo. Ještě jedno. Doleva, doleva ještě jedno. Tak doleva. No hejzo? Doleva, ne, zase doleva. Myslím si, že tak jo, tak doleva. Doprava. Tam bylo to číslo vlastně. Myslím, že není ono. To je podobná chodba. Ne, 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 tady to není. Když to je podobná chodba, musíš jít zpátky. Když je rovně, to myslím, není, to není odblokovaný. Ne, to je odblokovaný už. To už má odblokovaný a tam je cesta nahoru, ne? Přece. Nebo ne? To je cesta nahoru. Už jsme odblokovali. Musíš do... To byla podobná chodba, akorát jinde trochu. To si teda. Teda hejzu.
Ty musel se zeptat tebe, víš o nich něco aspoň? Co? Nebo o nich nevíš nic? O čem? V těch těch expertkách, ty vole. Nevím, to nic. Taky ne, jo? No. To stojí někdo zase. Počkej. Co no, to máš dobrý, jo. Když píše, tak budu vzpomínět já, jo. Nikča to napsala, píchat... Nikča už je fuč. Já to máš pravdu. Jo. A Anet brzo taky půjde. Tedy... Oni byli asi u ní, ty vole. Tě ty do prdele. Ta intuice. Super, vole. Bona intuice, vole. Ještě, že na tím nepřemýšlím. Takže moje... By to snížila, kámo, tak mi jebne, vole. To je jasný. By to snížila, tak musíš s ní, vole. Tak jsem za oknem. Jo, koukáš na něco tam hrajou. Právě, to bylo něco jinýho. Sníže, budeš mi říct, co ti řekla Eliška, tak to je zábavnýho, jestli jsi někdo smála. Jak víš, že jsi se smála? Koukám o tebe za oknem, ne? Normálně, ne? Logicky. To jsi načal, to jsi našli tebou po kučovi. Já vím, no tak jako kurva není tady třeba, ty vole, nějaká kurva ta. Mapa? Knihovna není, vole. Už nevím, já už jsem ho všude, tak je to nahoře teda tím pádem asi. Musím nahoře. Co si dělám prdla, zrovna byla zrovna napíše, ty vole. Ještě vole napíše někdo, že je fuč, vole. Máme šilo? Jo, máme, udělej pokor. Jasně, dej si. Já jsem ve věznici, pánové. To nám nepomůže. Ty za to šilo, že jo. Proč asi proto, že ty vole hledám kurva, ty vole, tu skurvenou knihovnu, vole. A jdi do prdele se střílí, vole. Já se snažím najít něco aspoň, vole, vy ani nekoukáte, vole, vy prostě to neřešíte, vole. Tam je to uprdele celá ta hra, ty vole, normálně. Tam je to uprdele, mě to není uprdele, já zjišťuju, kde máš Nikču, vole. No kde asi, ty vole, někým píchá, vole, no, co ty vole, no. Nemám ani čas. Kolik si říkám, to si dvě půl minuty? Dvě a půl. Nevím, jak dlouho vydrží. Dvě a půl minuty na Martinovo nervy. Nevím, jak dlouho, jako Honzo, mě se neptej, jak dlouho vydrží ten týpek, jako. Dvě a půl minuty, nevím. Tak jo, to více. Víc nebo míň než ty? Víc. Aby jděte oba do prdě, vole. Kompletně, vole, si naserte. To je jasný. A nebylo to tam, levo? Zase? Ne. Zase to tvoje chudba, vole. No. Zase to bude úplně do prdele, vole. Ne. Ne, vůbec ne, takže jo. Hora. Počkej, jo, není to ta hlavní? Jo, to je ta hlavní. No, ano. Tam máš mý hlavní ten, že jo. Ne, tady je špatně. Já vím. No, tak seš, no, to je blbě. Jdeš blbě, proč tam chodíš? Jdu nahoru totiž, protože tohle to není, vole. Jo, bude nahoře, prostě dole. Jsme říkali svou dobu, že to je nahoře. Ty vole, nepoužívejte moje ty vole, proti mě, vole. Je to jako krásné rádi, vy. Může to proti tobě, ty vole. Jsi jako dole, vole. Jsi tak ženská, ty vole. Jsem to s ním myslel. Jak se ti to netočí? Jo, tak pak na to. Prostě mě to pohlídat, vole, jak se ti to netočí, nevadí, vole. Ono to nevadí, kdybych právě to dělal. Na jedné straně to budeš mít víc spálený, no. To je dobrý, kdyby... A hned uteč, ty vole, to spálí kůl. To je dobrý, vole. On zase tady tvoje, ne, to nevadí, on to je v pořádku, když to dělá pro Martina, ty vlastně netočí ty debile, vole, už to vidím, ty vole. Dochází ti baterka. Ty do prdele! Ale fakt. Dochází ti. Ty jo, baterka, co bylo? To už, ne, to už se nebude točit ani moc, ty vole, jako. Jo. To stejně zasekne, ale okej. Stejně! To je moc široký. Ne. Furt nejde boxky. To radši udělej tak, že ty tvoje počkáš musí vteřin a pak odmotu tisce. Víš co, aby to nebylo spáleno z jedné strany. Že jsme nenašli boxky za sebou. Kurva, to je tvoje v piči. Nenašel jsi boxky. Já jsem nenašel boxky, vole, děti do hejzu. Nenašel jsi ani tu knihovnu. Půra to není, jsi to dílo, ty vole. Znamená, ty jsi měl tu jinou k sobě odemřen zrovna. No, tak
tak Honzo, když to otvíráš díru k sobě, no. Když to otvíráš díru k sobě, ne, to není úplně dobrý. Už se stalo volkou. Jo, to jsem nedal dělat. Ne, to bylo zavřený, to se otevřelo, až když teďka jsme mi volali toho ducha, tyvo. Jo. Jo. To byla jedna skřín. Teď se točí. Ty se ti točí, ty ne? On se ti točí. To nemá, já jsem to musel zestra. Ještě možná můžeš dát otázku, že nebude se. Jo, tam ještě nějaký další, protože neprdalo to chytit, nebo jak? Neprdalo. Neprdalo to, narvi to tam. Ty ve do prdele kurva jebat, ty ve, kde to zase je, ty ve. Miso. Miso. Čum na ní. Takový UFO porno, vole. Miso. Kurva, to má jak v píči zase, ty vole. Já to obešel, ty vole, proč mi že to obešel, ty vole, ne, kurva. On to obešel. Ticho. Se soustředím, ty vole, to tady prdá, vole. Všechno si dělá, to kráva, vole, jedna. Tak kde? Do díry. Do hory. No, to je teda. Tak je zapřeno. Pardon. Zamčeno. V téhle díře je zamčeno, sem nemůžu. Je zamčeno. Je zamčeno. No ta kurva, kde je ta skurvená knihovna? Jsi někdy dojel krávu? Takhle, ona dojela popcorn. Ne, ona dojela pop milk. Pop milk. Jo, vole, Nesquik rovnou, ty vole. To ne, to už by musel přidat čokošku. Kakao. To by musel tahat i za bocas. Kakajíčka. To by to bylo Nesquik. Nesquik, vole. Mlíko s kakem. Ale to je nejlepší, ty vole. Sere besíra, co můžu. Prdele, vole. Miliarda knihoven, ale ne to, co potřebujeme. Ale ne, to je už jiné. To ještě ne. Knihovna. Skurvená knihovna. Určitě ta knihovna, ty vole, toho teda zvíš. U jakýho kurva? Tak mi řekni kde, tak mi naveď, tak mi dej aspoň malinký, vole, já nevím, něco mi dej, Honze si. Bylo to dole. Nebylo to dole, to jsem to pošel úplně celý. Bylo to dole. Tak se někdo koupí ten, jo? Ten trezor byl pak dole. To nebude... Nekecem. Já musím jít na záchod, takže si pojď nahrát a najdi si to. Jo. Jestli to bude dole, to bude asi. Bude to dole, ten trezor je dole. Ale nevím, jestli tam je ta knihovna, podle mě jo, je to dost možný. Jestli je old game, proč tam tak já mu dám, já dám uložit, aby neříkal, víš co, už to. A to asi, takhle je na pozici. No, to už je. Ty jsi mohl načíst tu a tu. Pes, to já jsem si mohl načíst dole, viď? Matěma dole, tak musí přehožit. Jsem tam posral, jsem to celý posral, úplně celý. To je celý posral. Ještě, že znám cestu ven, ty vole. Dokonce já, strop je svého hovna. Dělej. No, pojď dolů. Se zadechá hrozně brzo, ty vole. Tady celou dobu jenom mu na hodinu kládu a pak šel něco vyšetřovat. Hodinu kládu. Počkej. Jasně. Taky nemáme. No, tak to jsou důty. Co taky nemáme? Taky ne. Ty tady máme ještě co objevovat. No. Doufám, že nepřijde bába, ty vole. Užiš. Zabírají sami ty dvě. Teď ne. Jsem doběh dolů akorát. Šma, teprve ty vole. Teprve ty vole, teď si chcel hroznou chvíli, ty vole, no. Ty vole, takový prout, kámo, ty vole, to jako... To strhnu skoro to. Strhnu skoro to těsnění. Hadici si strhnu. Předkovku jsem stáhnul pro mojí koho? To můžeš stáhnout ještě. Co se stáhnul? Předkovku jsem stáhnul. Dobrý jo, dobrý vědět. Honza určitě slyšel, že jsem to byl jo, jsem si myslel.
To je zamčený. Kurva, ty vole. Jako máš překočku jak vlajku v kolisátku. To tady blbě vysí, jo. Blbě vysí, ani se znamená. Ty vole, to byla lety naproti, ty vole. Ne. Počkej, musím dostat do té druhé sekce úplně, tady. Jo, tady asi. Druhá sekce, třetí reaktor, pátá od druda. Třetí sekce, druhá tady, ty vole, podle mě možná, tam dozadu a doleva, nebo něco takovýho, ty vole. Nebo to bylo tady a doleva. No jo, to určitě. Ne, tady je jednička. Ne, tam. Safe. Ty vole, tak tady to bylo, ale někde. Ježišmarja, baba. No jo, dobře, to tady. Jo, tam tudy zrovna, ty vole, to bylo ono! Safe. Já vím. No to je ono, to je ta cesta právě. Bába je tam. To není safe. Já tam nějak tam tchýně jako tchýně, kurva fix, vole. Není tchýně jako tchýně. Machla. Tak počkáme, až zmizí. Dneska ty vole. Počkáme, až si pojď vyměnit ten spon. Starý podporu ty našel. Jakej? Jakej? Martin spal, protože spal popcorn. No. Na zem. Se byl hodol půl, říkal. Fuj ty vole, říkám, starý popcorn z hlediska, vole. To je možný, jo. Dva týdny starý. To pomyslí, že jo, ty vole. Dneska ty vole jsem si dal celý čistá. Ten jak si přejel. Jak jsem jí potí nohy, jak jsem si s ním dal ponožky. No jakože jsem jí potí nohy čistá. Striptease, jo. Striptease. Tak pak je sedím, ne? Což tam má rád s tím čistým balíčkem. Já jsem si, jak se sednul, což je kočka, chtěl mi lízat nohy, ne? Já říkám. Tady to je, vole. To bylo slavný, ne? Ty to toho tím za mnou. Tady je ten trezor, ty, jak jsem říkal. No, vole, ha. A tak jako to jsi mě nemohl na vesmě, ty vole. Já nevím, kam jsi furt chodil. Tady to je. No, no, no vidíš. A pojď. I. Když se, ty debile, jsi říkal na vedmě a to mě neměl na ves, ty vole. Ty jsi chodil furt někam do kruhu. No to si, to si dobrou místnost, ty vole. Ty bordel, ještě tomu tamhle kosti, ty vole. Ale, bordel jsou, kosti, bordel prej. To jsou stránky z knížek, ty vole, no. Tady musím... To je bordel, vole. Tady si musíš kleknout. Vyndat ten artefakt. Grimoire. Teď přijde baba, vole. Grimoire, no. A to je Grimoire. Bon Grimoire artefakt. Spálit. Ještě musíme najít dva, jo, artefakty, jo, a to lidi dohrávají za hodinu a půl, to je asi 8 hodin, jo. Hele, to něco je. Je stuck. Jsou tři jedině zjedná, to je to nejde. Chce jít můj, no? Je tady, ty vole. Bobizna přišla. To nic není. Musí najít, jo, oči. Finebox, kýdo. Ale říkáme, ne, jo, oči, ne, ty jaký oči? A jsme, ty vole. Tady nejsou žádný oči. No seber to ty kryse, ty oči, ale vyhodu, ty vole, ty vole. Ice, baby. To hele, baba je tady. Dobrý den. Dobrý den, paní. Můžete si prdel. Já jdu pryč. No, se mi objeví tady, ne? Buff. Buffiky, buff. Buff. Nic. Ježiš, ona se fakt tady objeví, už to vidím. To je medivázo. Já chci save point. Já na ní seru. Save point. A teď tady bude proti. To nebylo. Ty máš to hodně vyskudal jako ty vole. Pičo, ona to zamkla. Burn. Te. Čím? Tečkem? Ne, ty musíš spálit ten artefakt tím kurva posraným. Čím? Tím pohněm, ne, tyhle krbem. Krbem. Já ho tady nemám. Krb, musíš do krbu. Já potřebuju. Spalí. Opa. Oprava, icon shop. Ne, no. To je doleva, bolej, to pravši je prava. Kurva! Ty jsi mě dohnala! Nevím, že jsi to poslal celý. Jasně.
Prej zase. Zase. Poprvý, ty vole. Pop Zorn? Ne. Zorn porn? Zorn porn ne. Porn není porn, ale to je to. Hej, welcome. To jsem psal já, vole. Welcome. Hele, welcome. Nějaký legendary kakarán píša. Do prdele, ona tady ještě... Ona tady ještě je ta kráva z les. Tady zavřu, ty vole. To je moje místo. Mám právo sedět. Já mám právo zapsat se do knihy. Máš ty. Čara kouzel. Musím to fantomas, vole. Musím tady fantomas, ale musím to pobotat. A takhle je velký. Měli by se tady uklidit. Kdo tam je zvuky na příští? Je to taková barák ve konstrukci, ty vole. Babi z něj zase přijde, ty vole. Tady ne. Jo, ty vole. No. Ty jo, tady jo, ale jako ten není ten... Pohaň. A to ještě nebudeš na to zprošet, co umře. Přesně. Já vím. To je úplně všechno. A co nevím, to nepovím. Co nevíš? A co nevím, to nepovím. Tak, ano, zaznamenali jsme to. To už je nemají horší, vole, no. To bude svět. Baba, vole, musí se na ní podívat, ty vole, prostě. A utíkej nějak šikovně. Baba Jarda, ty vole. Bez chyby. Utíkej šikovně a bez chyb. No, to se půjde, ale tam není nic. Baba? Ne. To je samozřejmě, no, takže on je ještě hůřiš minule. Baba? Ty vole. Rovně. Potrovně. Tady se objeví. To je zamčený, ne? Já nic nevidím. To jsem vám musel, že jo. No, to chápeš. Ukládání. Není, tady není. Jsi trochu přehmát, to bylo nahoře. Ukládání, všechno zamčený, musím říct. Ukládání bylo nahoře. Musíš najít, ty vole, krb. Najdi krb, najdi krb, najdi krb. Ne, to bylo. Ježiš, baba, je tady, ty vole. Nezbůže. Kolej, to už jsi za tu prdel těma těma ohnama, ty vole. Půjdu zpátky, no, okej. Okay. Ale tam není krb. Já vím, že tam není krb, ale já musím zdrhnout ty píče. Tam není krb, odnej, tam není krb. A vlastně mi objeví tady, ne, vole. Dala. Postav si ho, ty vole. Jak jsi sem, ty vole, jenom, že vás tady objeví, vole. Neobjeví. Neobjeví. Tak to je opravo. Jo, tak jo, tak jo, tak jo, tak doprava, tady je krb, vole. Tam, tím, že ne? Tam. A pojď. Spoř, on si to dělej. Dělej! Ty ulož. Ulož to, dělej, ulož to. Pečane, ulož to. Počkej, N. Já to udělám, já jsem první do půdek, já se objedu, tam si pozadí. To už to bude dělat. Kde ta pinda? Pipi. A. Že vlastně já sedím v spodku toho piva, který tam ještě zbývá každý muž od kraje. No, puťa. Došel stál. Jsem nedošel, teda. Ty pěte jako malou kusy, já jsem tady rozkosil. Tak já teď hraju, vole. Ty jsi byl na hajzdě. Ale on to znáte dovoleno. On co ty máš šlita, co? Práci. Dovoleno. Práci. Fakt, jo. A já jdu do práce. Já mám home office, no. No, ty máš home office a já jdu do práce. A chlas tam můžu, tak to bude dělat. Jedeš tělné, ale o to musím tady. No, takže jo. No. Musím taky na záchod, tak pojď rád ty, tě. Taky jsem na záchod. Fakt? To už já jsem vychcelý. Jseš vychcelý dost, ty vole. Každý pak přijdu, tak budu hrát. Ponsvi. Já jsem si navěl tu čtvrtku, jo. Da. Pak si dám teda Plzeň. No, tak... Jdeš na to. Jo. To se bude prezent, který zapomenu, pak to se něčí. Můžeš uložit. On to ještě uložený? No. A honí ho ta kráva? Jo. Honza si to rychle... Proč jdeš chcát, když to posral, ty vole, celý ještě, ty vole? Co? No tak vidíš to, on to uložil. No. Sorry. No dobře, počkej, a co se tím tím otevřelo? Nevím, asi nic. No ale, když jsme nic neudělali, ty vole.
Ty jsi to jenom spálil, Honza, si, když jsme nic neudělali. No já vím, ale ty jsi nic neudělali, ty vole. To vole, musím ještě něco, jasno. On jí zahnal, takže ještě spálil jeden artefakt, ty vole, k tomu. No to je, to tím se má čem chlubit, ty vole, tady tím, ty vole. Do prdele, vole. Co tady je to, ty oči, vole. Nemám. Tady ty vole, chudák mrtvej, ty vole. Zasejevač vetřelců, ty vole. Freehack, ty vole. Tady jako nic není, jo. Tady bojím tohle. A krysa. Pojď sem, ty krávo. Nemím oči. No, tak jde pro. Ale teď nemáme nic otevřenýho novýho, nemáme vůbec nic. Jsme jim spálili jeden artefakt, ty vole. Prdele. Co? Bono, odem si. Ucej fondy. No to je prostě hovno platný všechno. Co je tohle? Je porta panenek, ty vole. Já to spálil, vole, a co máš to nic dělat? No a nic jiného tu není, ne? Stejde Johnson tady, ty vole. Prdele, vole. Tak zlaudon. Divná hlava, vole. Kam šel zase, ty vole, ten debil. Lov. Takže počkej, až šel tohle tam by. A s jakou zase, ty vole? S tou, co má přijít, vole, s tou covidačkou nebo s tou druhou, vole? Ne. Můžu tady záhodou. To jsme dva, vole. Ale fakt netuším, co mám dělat, kámo. Máš další popcorn? Ne. Ty zase uděláš ten starý? Ty jsi zvíře. No jo, ty vole, to bude zajímavé. No, zase to ta ulice. No, to už to nebylo. Všude tady je ta plzeň, ty vole, zlepší si chuť. A takhle zase večer dělám. Příště Bernarda hlavně, chlape. No asi jo. Heineken je moc sladký, vole, na mě. Heineken je fakt fuj pivo. Jsou zamklý zevnitř, ty vole. Tak pana, vole. A bez plynu. A bez piva. To bude dobrý, ty vole. Kurva! Někdo si schody, vole. To si děláš kozy, ne? Nahoru. Nahoru. Ale si upařil to. Jsou černý, ne? Ale... Ty jsi to musel spadnout? Ne? No to víš, že musel spad klíč tomu hovadu, vole, on si to nevšim, vole. Aha. Lanky. Vole, zase ty vole, začala mu psát ženská, vole, on je úplně mimo, vole. Lanky, vole, nahoru. Hm? Já jsem udělal si to typu. No to děkuji, nechci, ty vole, ty jsou úplně černý jak bota, vole. Některý. Některý. 95%, vole. 98. Dobře, tak beru. Nam, nam, nam. Ty ve, ty to žereš? Udělej si nový, bude tam další. Já jsem koupil dneska další. Měl by tam vypadat. Další? Jo, já jsem koupil víc, abych směl, ty vole. To měl by ještě další, vole. Tak aby si zase jako minule než dělal tyhle ty odpadky, ty vole. Jsi doma, vole, tady nemůžeš dělat odpadky, ty vole. To nevěděl. A mě jsem koupil kotýkovi a zapomněl jsem na ně, ty vole. To je solený a pověšený proti svírovi. No. Chceš solený o svírovi? No ale vždycky svírovi z mě znáš, já nemám na solený. Na Silvestra koupím zásobu kotlíkových, vole, protože nebudu kvůli tobě jak nejíš v bramburky, vole. Jo, ale pozor, ty kotlíkovi nemůžu. Smetanový ne, ale ty ostatní jo.
Smetanový nebudu kupovat. Sweet chili, sweet chili. No a víš co já koupím? Sweet chili, že jo. Sweet chili výborný. Že já koupím gotlíkové takovýhle ty vole, takhle se ve stranu kůl na to, jak tady baštíš. Je to vůbec jo? Ne, to je další ten ty vole. Co? No cukrový je výborný, kámo. Od babičky, úplně best, kámo. Fakt ale bestovní, vole. Pak to, pak... Sežrali jsme ho celý, úplně jsem byl úplně, fakt jako... Tu krabičku, kde mi už si... Máš nahoře. Můžeš si ji odnes. Tady? Je umytá. Já jsem ti ji chtěl dát a zapomněl jsem na to. Výborný, no babi. Ne babi, tvoje babi, to je porno jídlo, ty vole, vždycky, ty vole, to je úplně jako... To mi chybí. Jsi mi koupil koření PS z toho. S takovou... Má to bombony, různý věci. A koření od toho. Mhm. Koření, jo, teda. Protože jak nechtěla žený hrnce a takhle, že už má dost, tak jsem udělal takový stupy balíček. Kurva, a ty se musím naučit, kde je zase zpátky takový to... Lámký byl úplně dolar, po schodech. Já vím kde je, ale já zase musím pohodu, kde jsem kde je, vole. Takže mám 18 litrový, ale 30 litrový. 60 litrový mám tady. To je 60 litrový. Mm-hmm. Ne, 30 ne? 60. 30 litrový mám malej průměr, vole. 60. Aha, ale jako pytel máš. Pytel mám 60. No, pytel mám 60. Ne, 40. Já mám pytel mám 60. Kámo, tam se toho vyjde, vole. Pytel mám 60, kovej, no. A občas je 60. Jo, už jsme dál? Zoupa. A když to prděl, to už dáme další čas, a? Very interesting. Ty piče, zase nějaká jiná chodba byla. Very interessant. Interessant. Tady okno Pikachu, okno Pikachu. Ty vole, počkej moment. Už jen se skvařil plast. Koukni to, necháme humus. Ne, už to nechme jít, nechme jít. Ty vole, to jsou ty humus, to jsou svíčky, vole, pak čucháme humus, vole. Jsou mě vyprdele, vole. Jo. Ty pohřební svíčky, ať si strčí do prdele, vole. Jaký pítí místo. Já vím, ty lidi parkují úplně na piču, no. Tím časem nás v kulice, tam někdo nechal velký místo prodávce. A oni místo, aby si jako zařadili co nejblíž k tomu třeba přednímu nebo zadnímu, tak oni se dají doprostřed. S fábí. Takže tam mají místo na, dvě, na další fábí před druhý vzadu, jo. Takže by tady pojel, tak to z fábí tam ještě další vyjde, jo. Právě. Takže to zase, jo. Tady já to bylo někam dojít, jo, ale... Takže tam prošli, co tak jednoduše, bohužel. Bohužel se tak narodila, možná je to Maybelline, vole, znáš to. Co jsi, tak já dělal ty IK testy, kolik je to jak procent lidí, ne? Tak vycházelo, že
na procenta lidí, co mají tady z těch, tak je asi 15, 20, max. Populaci. Pokud jsou ty extrémně blbý. Já jsem si inkvěte stejnější nedělal, ty abych nechtěl skončit někde, vole. No, no, ale bys neskončil, ale. Jako, jasně. Ty vole, počkej, já jsem si byl klíč na to, že jsou tady jenom zkratky. Klíč na zkratky. To se hodí, když máš to zkratky. Já fakt moc netuším. Můžu vyrát, že chceš. Jsem otočil. Ale nevím, co mám dělat. Já jsem otočil. Já jsem odemkl jako dveře. Který tam dole vlastně jakoby zase jakoby šli dolů, ne? A ta zároky byl víc jí dveře. Víš jo, tam někdy jsme měli jako, že jsme nemohli tam jít. Zase jako v tom spodní patře. Takže tam hlavního, že jo, tam bylo hodně. No, jak to spodní patře, jo. Bylo nějaký spodní patře. A byly tam dva právě. Mm-hmm. Co nešlo to říct. Aby to byly ty dva skratky zase. Co to je? Thank you. Okay. To ještě nebylo. Dobrý den. Ty pičo. Měl jsem se šel na kukoli. Na banzai. Banzai. S tím dnes, jak je ten účetní fantoci. Jo. Jak tam se dívá, jak se tam upalo. Já nejsem, nevím upalo ty tyhle. Co to Magor nebo co? Pej, tak jako... Já jsem to myslel kvůli vám, že byl záchod, já se tady zesedl kompletně. No to prostě to bylo no, úplně... Jsi jel záchod? To já jsem chcel smíchy zase po takové době. Dobrý den. Dobrý den. Cvinknu, ale teď se zesedl kompletně. Seance, dobrý den, já se omlouvám. Dej text. My wife was so cold today, I barely can see her from a time to another. Is she hiding a secret? Yesterday I woke up and night thirsty. To bych to četl, to bych byl. Looking for a glass of water. I glance through my window, some man in black getting out the house. I was wondering what they have been doing in my house after midnight. But when I asked my wife today, she said with a cold tone, "You are delirious. There was nobody at home. What is the reason behind her lies? I was sure of what I saw. Edwin Atkinson." Jak to? Protože píchala. Pojďte, tam máš... Ne, to není možný. Spadni. Ještě nevím ty vlasy, ty. Já, vydrbaná panenka. Vydrbaná panenka, ho. Uchylárená panenka, jen. Bože, víte, co mi dneska zase udělal? No ne, říkej nám to, prý. Já už to říkat nebudu, já už nemám ani vlasy, ty. Mám taky nervy, ty píčo, že nemám ani vlasy, ty kundu. To jsme ještě nebyli. Nebyl jsi prostý. OK. Jo, našel jsi, že... Čo? Že ten Cyberpunk 2077 je docela buggy. No, docela mu to všichni chválili, to i na tom ty vole docela. PC dobrý, PSP dobrý, Xbox nový taky dobrý. A ty Xbox 4, Xbox One a PS4 mají hodně velký problémy. Optimalizací je to strašně zabugovaný. No já jsem jenom slyšel... Mají jakoby spíš glitche. Že na kompa z toho nikdo nemohl, ty vole, to fakt luxusní, ty vole. Kompa dobrý, jako oni to hráli taky na kompa. A oni se omlouvali, že neukázali záběry z PS4 a z Xbox One. Oni se omlouvají za stav hry a že vyjde patch novej. Já jsem ještě, já to ještě asi někdy lednu, jo. Že už je mi patch je prostě nastavený a upravený. Je to nějaký special safe house, jo. No se jebol. Jo, to by se zase jednul. Ty kusy. No a... Nevadí mi to, ale strašně lidí bude celací peníze. Celací peníze po nich.
Fakt to? Z těch Xboxů toto. Ale to je velká moderna, jakože. Tak. Tady je motorka. Naleží auta. Letíš do vzduchu. A spadneš a umřeš. Mhm. To je ono. Vidíš svoje vlastní oči. Spodu první osoby. Ale co takový, všichni myslíš, jako, jako třeba v replay to vysvětlovat, jako to je to z toho luxu. Jo. V replay, já nevím, jestli replay, já jsem viděl Indiano. Taky to pochvalovali, ale mají počítač, že? Takže počítač je vymakaný na konzole, seru, vole. Oni optimalizovali počítač a PS5 a ty nový Xboxy. No, tak jako to si, jak si to dal, ty vole, jako... Xbox je X, ne? Hm. Jako, když je dobrý, ty vole, tak jako, co jde? Já jsem taky docela v pohodě. Já jsem myslel, že jsem rád na Kingdoms Come, jsem to furt snížil letej, tak budu jít. Ale lidi, ty vole, já bych něco jako potřeboval, ale jako, to fakt se mi nelíbí, no. Fuck this shit. Něco k děti, kurva, pík, vole. No, to bylo mužím předtím. Já vím. Ten Scorpio B. Sika, jak on zase tady upálil, já jsem sika, že musí být klíč, ty vole. Kde jsme taky byli, tady jsem to uložil. No. Tam si dveře tam nevyjít. To nebo uložený, ty vole. To už nejde tady. To bylo to tady. Tak ona může být uchalení teda, ty vole. To má jo. S těma grifama, ne? Vše? Já nevím, jestli mě nebo toho hůbu vše. Čo, jde uší, nebo do nosu. Jako ten. Mr. B. Počkej, to jsme ještě nebyli asi. Jo, kecám, ty to jsme ještě nebyli, to je prostě nový ten. Pardon? Co to nevím kam? Co je, co mám? Ty dveře jsme ještě neviděli. To ne, jo. Učený jsou. Mystery key. Mystery key, ok. Když se bereš všechny klíče. Aha. Mystery key. Aha, ne, ne, spáli. To je tesmo. Ty ve, dobrý, ty ve, tak já se omlouvám, já jsem musel, jsem se vlézt, že to je ta místo s tím krbem. A ono starý hodno, ty vole. Tak to se velice omlouvám. To bude hropis, hropis, zpátky. Nebo Honzovi teda spíš. Being ill for a long time stopped my blood circulation. I can't feel my legs, even the sheets become cold. But my mind is still working and I can notice... Notes? Notes? Jak se čte, ty vole? Notice? Notes? Notice? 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 Disappearance of people day after day. I need to know what's going on. Eldwin Atkinson, thank you for your help. Já bych tam spíš napsal ten... Myslím, na vozíčku ten vědec. Na vozíčku vědec. Hawking. Jo, ty vole, ty jsi vůl... Ale já jsem tě nepochopil, s tím Hawking, jo. I can feel my legs, but my mind is still... To je, jak bych to řekl, to je největší modla všech lidí, třeba i mě, protože dokázal přemoc nemoc, která je úplně... Jo, s tím Hawking je taky. Já souhlasím s jeho teorií vesmíru. To je největší špička všeho úplně, jako v podstatě ten... Uměl tak moc a dokázal přemoc tak moc, že to je absolutně neskutečné. Já si o teorii vesmíru úplně souhlasím, že to je cirkulace, nebo okruh. Aaaaaa! Krbová díra! Byl jsi někdy v krbové díře? Ne. Ne? Tak tam teďka vlezem, co si na to? Otevřeme. Tady je Pikachu. A tady je krbová díra.
ty doká, dohají ty kráva blbá, vole, že to jako nezajímá, že vole, jsi hnusná, vole. Co to mám? Je, první oko. Dolů. Kovaj. Ale jedno ze dvou. Žádný klíč, nic jiného tady není, kámo. Já bych tě blbý, vole, ta píče tady nebude. Ona vleze do krbu. Já přijdu, píča vleze do krbu, vole. Jsem daleko dál než ty, prosím. Jsem daleko dál než ty. To je mi jasný, vole, ještě abys nebyl tyhle za tu dobu, jako. No, dobu já jsem mnohý Češeš, ty, vole. No počkej, ale kdy jsme ty, vole? Protože kakla přijede každou chvíli a zaleze si do pokoje, když to. Aha. No. Jo, to nebyla Míša. No, taky. To je to. Já nestíhám se do druhého varu. Já jsem tam. Jo, přesně tak to bylo. Jo. Ech, jo. Takže kam jsi dostal? Do prdele, ty vole. Ne, našel krb a v krbu bylo oko, ale pak nevím, jestli to oko tam bylo. To jsou special dveře. Oko, tady je popis. Popas je, jak čtu anglicky a Honza mi pomáhá. Hej, počkej. Ne, jo, nepadne. Talisman. Talisman? Ne, to je Talisman. Talisman. Jakože byl vysoký jemen. Talisman. Já jsem říkal Talisman. Já jsem říkal Talisman. Talisman? Jakože vysoký je muž? No, no. Jo, já myslím, že Talisman. Vtipně je, že každý to pochopil úplně jinak, každý si říká něco jiného. Já si teďka vemu tady to je třeba bývoko. To jsme říkali Indové. Jak jsi všechno? Hello, Jen. Very good in doing. Everything is okay? Everything is okay. On to pivo, ale jsi 11. Já musím chcát. Dopůjde hrát, musím chcát, ty vole. Já půjdu hrát, protože jsem chtěl hrát. Tak pojď. A co měl? Já nevím, vole, já jsem si hrát týká ojstřeba bývou oko, dál jsem nebyl, pak mě zabilo. Víc si na tobě. Víc je míň je víc. Mám oko. A nebojím se ho použít. Tady to... Kterou si na to na lesnici, abych mohl hrát, já. A... Mám oko, výborně. Okon, spíča je tady někde. Výborně. Lenký byl ještě tady někde. Jo. Dáš si ještě piva sem, ne? No tady trošku. Dáš si ještě normálního piva se jako Plzeň, nebo ne? Jo. No, tak si ještě. To si ještě, že bych vzal. A to piča. Dině! No ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. To je po druhý kouzlo. Myslím, že se bude další, ne? Ne, to oko máš, je tam ten krou s tím, bez tím očí, ne? A kde to bylo? Co? Kde to bylo? Dole, to musíš... Jsem dole, jsem u schodu. No.
No to jsi to viděl, to tam u těch, jak tam byla, jo, jak tam byla ta, jak tam byl ten trezor, jak tam byla ta knihovna, u těch knihovny. Tady dole. Udržíte tak, jo? Jo. Já jsem použil tak. Tak si jde. Tady krep. Pálíme? Ne? Ale dopíš si ty v celé, prosím tě, já ti to tam pivu. Počkej. Ne, pozu. No, to je ono. Tak je. Ano. Prý. Heineken nám příště už fakt nějaký chlapety, já musím se něco dělat. Ten není úplně expertní. Hej, to je krásně vychlazený, šahy jsou. No to je ty tvoje, tam máš tvoje, to je moje. Nikad nepiju moc. Dobrý ty. No se jde pičo. Už jenom hrají ty tete. Jsem hajzl. Co? No na tomu bývalo, ale na hrpě jsem psal 4 hodiny, vole, tak já psal nebudu. Co jsme dneska rozjetý? Myslím si, co? Tak, tak super, vole. Zase dveře na hovno. Konpon. O kurva! Bravo. Bravo. Perp. Tam ti nejde. Ne, když budeš také tady ve spot, tak tě se dostaneš, když budeš také mezi. Jo, vlastně tam skript nevyjde, co? Ten skript tady nevyjde. To je podpásovka, to mě nenapadlo, ty vole. Ne, skvěl jako to tak jako. Ty jsi jí do... Jsi mi dobrý. No, to tohle neutočilo, vole. Ne, to tohle není, už bude. Ale ty kundo, tady jsem. Oni to mají dobře udělají, ty vole. Ty jsi to bude věřil, ale jsem popoles, ale. Jo, ty jsi popoles, aha. Kdyby to ustal, tak by se jich zestalo. Ale oni to mají dobře udělali, ty král. Tě chytlají takhle, ty vole. Tak jo. Počkej, a ty to máš uložený po tom, co jsme to sebrali, nebo to musíš sebrat? Nevím. Nevím? Jak jsi ukal ty? Já jsem to dělal po tobě. Já jsem to ukladal po tý době. Ty se podívej, jestli to máme. N. A inspection. Máme oko? Ne. No tak jsme to neudržili. To jsme v píči. Ještě krbu asi? Asi jo. To je... Podívej, to je doprava. Nebo ne? Jo, doprava. Teď se podívej, jestli tam vevnitř je toto. To nepůjde otevřít. A to je sebraný, ale to je divný, ty vole, jestli tam uložený nebo ne. To je doleva. To je to nepůjde otevřít, to je to zamčený. Kde máš ten švýcarák, Martin, ty jsem děl? Proč? No, uražuji ještě tam. Něco. Jo, batu. To batu? Jo. Já mám jasný batom švýcara. Taky musím pořídit. Bych švýcara jako se někam jenom. No právě. Ty. Nejlepší věc na světě, tyba. Teď no. Ho chráním úplně ze vším. Ty, já jsem ho viděl teď v Decathlonu, tyba. Tam bylo asi za 5 kilo jsem to měl skakový. Tohle je za 1500, tyba. To bylo za 15. Za poši šoku. No. A ještě to bylo 3 kilo, ale další kilo to může je modrý. A ne červený. Aha. Já mám to ten samej. No ty drž hubu. Ty máš tady mohle. No zadaram. No, to je sebe. Musím mi ještě uložit potom všem tu. Kde je to karají vlastně vůbec? To je daleko potom to. Já jsem tady běhám v kruzích, ale to bude někde tady. A to počkej, kde je ten krb?
To je doleva. Tady zpátky, tady bylo to. Tady to ukládání, ne? Ten. Jo, no to jo, to jo, ale teďka to položím. Co to sebro? Default. To si tady povolí, že? To je to. To si nemusel jít to nemožit. Když to bude, tak to hodí. Zdravě. No, zdravě. Chybíš mít za hýskou bydící. Co se všim při té hodinové diskuzi předtím? A to by ne, jo. No, mě taky občas taky chybíš. No, dost často teda, když to, když... Se třeba bavím se bavím s Kačkou. A teď jenom mi co říkám ona. No, mi tady neříkáš, kam mám tři Martina, on mi odpovídá. Zaprvé třeba bylo to SSD disku, ne? Že mi to prostě nereagovalo kvůli tomu, že to asi byl špatný kabel na spojení a ty mu ten N2-kovej a ty tam to fakt čípeš jenom v pohodě, ne? Ahoj, to bylo blablabla, chytni. Když to dělám, tady jsou nekonečno, ty vole. Ne, tak mě zabij a pak to jdu dál, abych si se kudy mít. Tady, no doprava ne, tady ten krep, už tady byl právě. Kde se beru vodko? Kde je ukladání? Kultury? To je ukladání? No, pleva ne. To ne. Jo, pleva. Jo. To je ukladání. Takže když půjdu ukladání, tak rovně doprava. Jdi do ukladání, jdi do ukladání, jdi to uložit. Protože takové, nechci mít ztratit ty dva, ne? Že chci, aby mi to bylo. Jo, takhle. Takže od ukladání musím doleva. Ne, ukladání. Pojď sem, zabij mě. Ukladání půjdu stát. Doprava a pak nebude. Pojď. Ne, už jsme to uložili. Já jsem dneska dostal popcorn do zubu, kurva. Halo, to je ukladání, ano, je to hodně. To je dobrý stůl konferenční. Tady, sem. Doprava a doleva rovně. Sebereme. Loko. Budu zpátky uložit. Uvidíš to. Foko jako foko. Mhm. Mám tady dvě ty krovaj. Super, to jsem potřeboval vidět. Co? Já tam co je na stolech, ty vole. Takže bych měl Elišku spamili, vole. Bez kost. Aua, karání, máme to se třema všema a... Dobře ty. Tak. Už je z toho, tak se jde, kdo. Tak máme tady to, co teďko dále. Jde. Přestavu se nevím. Daj to oko tomu parchantovi dole. Že to nic neudělá. Ok. Jsou zpátky. No, když napíš, že tohle to bude. Okay. Měříš pičovinu. A napisně tak, měříš pičovinu. Užívej si. Ano. Když dělá tak dává, když nedává, tak nedává. Sedíš na toho Silvestra, kam? Tohle se zboří mi hovoda, no fakt se chci zbořit kam. Jako na můj svátek, ne? To bylo ní. No, nevím, jestli teda má nebo když šťastná, že se zbořím, ale jako okay, zbořím jí taky ne. Znáš mě, já to vím, ty vole. Když se rozjedu, tak zbořím každýho. Mě znáš. No, ty remizoval jsi, no. Co? Ty jsi remizoval jsi. To se svojí hlavou, ano, to jsem remizoval. Myslím, jako mi to vysvětlilo. To se mi to vysvětlilo. To se mi to vysvětlilo, ale. Proto level jako? Ne, tam, doprava. Tady. Tamhle. Tamhle? Je to B, jakoby... Dolů. Tak, asi dole.
si měl ještě dost. No to byla nová. To... Právě že bys jich nemůžu sebrat. Tady už jsme byli? Jo, tady to je to, to je ten, co je to byl Robert? Robert, tak. Šibetrka. Kvaraň. Asi si chybíš tady. To není úplně ono, fakt něco to tady bude. A tu se sednou se za pařici takhle ke vole, fakt jako musím být, že tady kurevský. Něco. Něco z... S tím to je prostě, taky to zapaření sednou si pokesat, nebo takhle to prostě není ono, prostě ty vole, fakt ne. Já vím, že to bude s ní blbě, ale fakt tak to je, tyvo. Fakt to je, mě to zvědí, tyvo. Vím, že to taky nejde, že jo. No, já jsem za Kinesko pokecal, ale jsme začali bez... No, pa? Co? Bez roní. To je špatně, ale se schovat? No, máme. To tu zkusil. To mi jde za pavličku. Myslím, že to nejde. Já už že... Ty? Čau. Smysl. To je asi ne, nic na to vysel, protože to... Už předtím. Jo, právě. Kory má? To je... Ty asi nepamatuji, on to věděl, já si to nepamatuji, to jsi mě půjšel. Jo, leva, to bude mít. Já jsem se vrátil. Jsem přišel, to že? Ne, už to, to jsem přišel. To byla ty, to byla tak navíc. No. Tady. Přišel, termíky. A robí. Asi já ještě skoro to tam bude jako znova, ne? Jsem byl... Ty vole, to ne, to je to špatný, to je to nový. To tam nepotřebuje vůbec. Ty potřebuješ doprava. Tady ne, tady doprava ne. A tam doprava. Tudy. A doprava. Tady tu právě, a tady musím jít jiný cestu, tady někdy bude cesta. Oh. Tak skoro fejde. To je jiný. Takhle. Tak ale to jsem přišel, no. Tak tam zkatka. Jo, prava. Ne, tam, ne, tam, ne, tam, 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 to mám uložení. Jo, doprava. Ne, to je taky ne. Chci přijet znova, ty vole. No, jsem do mě. Rovně od uložení. Doleva. Ne. A to bude. Nechám se zabít a půjdu čurať. Jivoš, nemám žádný talisman jít. No právě, vole, protože mi zase necháš jít, ty vole, budu odkud. Tak kdy máš ten talisman dole? Kde? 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 Dole? Tady dole, jak jsme v tom razi. Tady dole, nemám jít. No tady, upadaj. Já to nechci. Vidím. Jo, že tady máš tu knihovnu, protože jdeš on zase. No, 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 to je ono. To je ono? Tak se říkám. A pak jde konci chodbě tam. No, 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 no. A máme to vůlko pro toho toho. Hlu? Jdu aj zlou. Jdu na to jednou. Dole, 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 dole. Tady. Tady je vůlko. Já jdu mám.
Jenomže máme jenom jedno do piči. To jsme druhý. Tak já pojď tomu. Piču. Piču. Přesně si tohle se mi přišlo, vole, jako ty. Prázu. To je napřed držku, vole, potom že, bude... Že si dal jako nezobrazit. Jo, jenom takhle si to přišli. Ale jako to je fakt jako napřed držku, už nevím, co mám odepisovat. Mě volalo předtím, že jo. No, právě, jo. Už tu začínám první zuby, kámo. Jakože, jako ta, ne, vole, tam ta. Z toho videa. Já jsem říkal Honzovi, to je Eliška, a to je první za nemá jako zimu. Je to takhle, no. Tak ona třeba chce zamachrovat, že ví, jak to je, že chce jít. Tak to si to domachání asi nechám, no. Nebo zprotek, no. Nevím, no. Nevím, ale to tam je zase, ty vole, to tam je zase. Ale tak to je to zase krávina, ale... Ale je to schopná, ne? Jo, to je, asi, ale... Tak to uvidíme, že jo? To se uvidí. Jak mi to přistává pamět, na to je to dostej bok, ale to je zavřený. Ne, není jo. Teď už je není. Zůzí, že si vím kam chodit. Vím, co dělám, ale... Vím naprosto, co dělám. Vím, kam chodím. Říkám, on šel do safe house. Kde byl normálně předtím zamčený a teď nebyl zamčený a ona ho pro nás nebyvala. Říkám, tam je zamčený. Tam chodím, ne, to je nic. Víš, to víš, jaký je rozdíl? Já jsem nasranej teďka, víš? Tak to bylo takové právo. Martin je nasranej, tak mu všechno půjde. Jo, čím na to? Štěstí ve hře, neštěstí v lásce, jo. Ten se jde na stolech, ne? Tak se ty říkám, ty jo. Eliška si za to aspoň nechá zaplatit. No to může napsat skválně, ale... Říkám, to se uvidí stejně ještě, že? Já vím, ale proč se snaží machrovat, víš, jak byste... Protože se snaží, aby si žádnou, že jo? No, že... Co psala mě, to afi byla. Může, že já nežádnou, já si myslím, že kurva, víš, to... Jo, tak, no, to už je psala, kurva. Tvé madam, ty vole, podchýně tady. Chtěla se vám říct, jděte tudy. Jděte doprava. Tam je zamčeno. To zamčeno. Dobrá, tam je zamčeno, tak tě zabiju ty kriple. Chce to hosti, já to ví, jak pohledu. Ve který byl bez zombika, a to by ti říkal, to by ti masil takový tak. Tonight, tonight. A ty by se mohl normálně, ty vole. Kdyby si říkal, že to je hajzel, on někam špatně. A on byl dobrý. A co ještě? Máš už ten tajn na to bude vyrání? Ne, jiný to voko máme, ty vole. Jmenuji voko, potřebujeme dvě. Bokočko. Počkej, máme to voko, nebo? Jo, máme to voko jedno. Potřebujeme. No jo, a tady jsme teďka... Jsi před schodama, ne? Nevím, odemkli jsme tohle, odemkli jsme tohle. Odemkli jsme tohle, blá. To se poblil, vole. To se poblil, to je můj názor. Odemkli jsme jeho bricí. Odemkli jsme tohle, to se poblil, vole. To je to pivo. A to je můj názor. To je fakt dobře vycházený, tyhle, to pivo. Teď tam bylo taky hrozně dlouho, že? A já tam pak přidal ještě asi 4 nebo kolik. Úplně dokonalý. Jenom tý Plzně je strašně znát ten prostě mezi tím čipovaný na tím lahovi. No to jo, no. No dobře, ale furt to lepší než to Heineken. No to každopádně. Tak musím spravit chuť, ty vole. Bohužel jo, no. Musím ho zachodit. Když se vyčurat. A bohužel strašně jde se vyčurat. Plzně mezi LG. Jděte se vyčurat. Jděte se vyčurat. Ale pojďme se nechce. Krešota. Jděte se vyčurat. Nejlepší, jak tam poprobuje to auto, jak vyndat ten motor, ty vole, to je skvělé. No tady to je, to je pár všechno správně, jako tady, jako vačky, ty vole. V
válce tady, že mluví, jo. No tak to je francouzský film, že jo, francouzský motory. No to je pravda, no. Když Peugeot, tak vyšitej, ty bude vzat Francouze v celý technický správě, ne, to je proto bych chlel o těch. Bude ještě nahoře, ty vole, jenom takovýhle klíč. Určitě musí být, ne, ty vole. Jdi do piči. O piči, ty vole. Toto otevrne ono, ano. Zavrno. Zavrití. Otvrití. Tady s tím otvrití. Jo, tady byla, vole, statiu. Tady je průchod na to. Ano. Jsi ucucnul. Jsi ucucnul. Ne, tady se prošel všechno. Stříká, nestříká. Bohužel. Honzo, víš, co mi můžeš? Co? Ale to, co já ti musím. Ještě na odpravo. Koukám na dírovní. Ne, to není hodně. Ne, já si zkoušel, kolik mám. Doba dohrání, hodina 5. Doba dohrání, já 10. Kdyby 10, kámo, podle mě to nevím už dílo. No se mnou 10, to je to ukálení 9.03. No pět, tady, to může být, ty vole. Já nevím, vole. Milý pane redaktor. Ne, neděli kokodýla, vole. Kdybyste mě poslouchal, tak bych vám řekl, že... Já nedám tomu pokylasy. Neskoukaj. Neskoukaj to úplně. Možná... Pič. Možná... Možná... Ne, dám to. Hele, tady! No, to pěknu. No, výborně. Možná bych dal pouze, jestli chceš. Co? Možná bych dal pouze. Pouze? No, právě jsme prošli dveřmi, ano, a to ano, opravdu vypadá zajímavě, tady je ložnice i ze zrcadlem, a tady obrovský, obrovský, ty vole, lustrny, no, a moc se neser, vole, jako, moc ti to nejde, ty vole, a jako, ne, tady je chcání něco, vole. Na baterku není nic, vole. Erko, vole. Tady sem svítí varle, ty vole, tady varle, Karle, smrdí ti varle, vole, no. Ano, no, baterka, vole. To tady děláš, ano. Co to zpivujete? děláme kauzu, jo, tak on zapomněl pivo, ne, to hoba do jedno, vole, pivo nemáš, vole, pivo. Mám moc piv, dál zeman. Hele, otevřu skříň, ty krábo, rozbité zrcadlo, no, super, vole. Mám moc piv, nedál zeman, ale jsem dělal kauze. No ne, ani náhodou, ty vole. Tady je to samé prostě radlo, pičo, vole, no. To je jedna... Drž hubu, ty krábo, vole, nikoho to nezajímá, vole, samé prostě radlo, vole. Další prostě radlo a tady, ty vole, miska prostě radlo a nejde odemknout, ty vole. Viskas nebo počkej, ty vole, počkej, to nejde odemknout, ta pičovina, vole, ne, nejde ta chujovina odemknout, nejde. Do pičovina. No piči, vole. To je nějaký obraz, ne, ty krábo, no, ty vole. Ornamentální obraz. Ornamentální otvor. OOP. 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 Things turn to look creepy these days. I blame myself something. Thinking that people start to leave the house because of my repeat request and needs. I got my medicine this morning by a new nurse face. Nothing new. Nothing. Honzo, pojď si tu kouři. A vyseru se ti na to, vem si to pivo do ruky, vem si tu kladu do ruky a tu musí se dbát, to je ono. The same thing happened the week before. I asked myself several times, did I become a pain in the neck of my wife? Elman Atkinson. Atkinson byl ten, ne, Mr. Bean? Jo. Jsi Mr. Bean? No to už jo. Já jsem bín jak svině. Já jsem fazol. Já jsem fazol. Jsem fazole jako hovado. Ty víš korn než bín. Ty furt žereš ten korn. Já jsem Mr. Dudkorn. Dudkorn.
Dudy. Nebo Korn Dudy. Dal bych si Dudy. Nějaké dobré, hezké. Máš tady jen Dudu. No ale to mi nestačí, vole. To má malé Dudy, vole. Má malé. Jednu dobu měl Dudy větší. Jednu dobu měl Dudy větší, než mě bývalka, vole, ale jako pak už hubnul, no. Střehnul. Jsem byl oslavě právě s... Dudy pošli. Tam taky kočel, tam přišel později, že jsem Martina. A... Hej, do piči! On říkal, jako takový oplácenější, pupek, ne. A on si je bral nějaký zákusek a mu říkal, to budeš jíst. O, no, on říkal, a viděl jsem dneska zrcadlo. Viděl jsem zrcadlo, viděl jsi, jak jsi tlustý. O, tak já jsem přibral, no, ale to nemůžu. Já za to nemůžu, ale dám si, já za to nemůžu. Počkej, tady budu potřebovat nějaká pakla, vole. Ale pak říkal, jsi nějak opřel, ne? Říkám, já jsem si bezpomně, on si to zase nějak si opřel do mě tenkrát, ty když mi bylo vole 17 a byl jsem tlustý jako prase, ale pak jsem si chodil do posilky, jo. Tak pohoršujeme víc lidí než obvykle. Jak to? Sleduje nás víc lidí. Pak? Jo. Bokolik. Bokolik v hodě. Ola, můžete to. Ola. Ale jste se poslal, pane Vyšku, naší, takže... No kurva, tady jsou jedny zamčené dveře, druhé zamčené dveře, tady je... Postel jsou zamčené dveře. Postel na plesárny, vole. Ne, to postel je no, prostě postel. No, tak ten koberec, to ukryte si to. Prdele, vole. No, vidím hovno. Došla ti baterka. Hej, ty pičo, vole, mám ještě pět nahrávky, vole. Ne? Ale tady nic není! Tady nic není! Tady nic není! Nic tady není! Stropu, tyve, tady nic není. A fakt ale kurva. Ale jako, já mu řeknu jednu věc, ta firma, která dělala tu rekonstrukci, to pěkně odflákla. Takových pavučin, ty vole. Oni ještě nezačali, ty vole, a to je pavučí sekret, vole, kdybys to znal, ty vole, to není pavučina. Sekret. Takže ty pavučiny nejsou pavučina, to hovno. Ne, to je sekret, no. Sekret je hovno. No jasně. Sekret je hovnu, no, tohle ze sprmě, ale taková ta brown thing. Coming from us. Coming from us. Hovno. The shit. Vychází z prdele. Coming from us. Coming from us. A ne jako us, jako us, ale us jako us. Ano, přesně tak. Jsem rád, že si pamatujete moje vysvětlení. Jo, že jsme v piči, ty vole. Nebo nejsme v piči teda, ale jako jsme hloubš, ty vole. A co hledáš? Něco dalšího. Dobře, já našel to voko, ty vole, a to mi bylo hodně platný. Něco dalšího, ty. Ale počkej, tam jsem našel asi, když jsem našel zase klíč, ty vole, prostě. A vodem jsem dveře, ale zase to bude jenom zkratka, ty vole. Piči už. Našel voko. Čekou voko. To budeš nějaký další lánký. Uchází ti baterka mezi tím. Ani, tak to je krába zasraná, vole. A tady je Lion Key. A zase to je jenom zajebaná zkratka. Zajebaná. Nic jinýho to není, vole, prostě. A tady jsem přišel, tady je postel, tady ty vole okno, pičo, vole, tady vole hovno, vole. A tady otevřu tu skupinu. A máš tam baterku? Kde? Můžeš si dobít a na stole je baterka. Jo, děkuju, jsi šikovný, děkuju ti velice, vole, že jsi přišel, ty vole. Pralesy, vole. Na půdě, ne, to nespívej, vole, to jsem vždycky poslouchal po snížení, vole, to stojí za piču. Co, prale si poslouchal? Ne, vole, vole, já že máš... Jo, že si není vzpomenu, vole, a že po deseti... To si není, nespomenu, ty jsi myslel celou dobu, vole. Ne, já jsem nemyslel, kdybych myslel aspoň, ty vole. Kdybych myslel, tak jsem nejsem. Jsem zase čistě za ženu. Takže já nebudu se popít. To je jediný štěstí, vole, že jsem za. Já budu, já blázen. No a tady by měl nějaký páčka, ty vole. Že mě se vrlo na šprcky, si spadl na zem. No, ještě, že jsem ji nenapustil, to bylo plus, jo. Nikdo neudělá. Já jsem se vžil. No ten Horal, ty vole. No, ten Horal. Horal na kurvání ji napustil, chudák, ty vole. A on neví, co udělal, ty vole. Kurvání. Ale on byl nějaký starší, co, ty vole, možná, že už bude chtít děti, ty vole. Ona? Von. Von taky, vole. Ona, jo. My jsme se bavili o dětech teďka, už ty vole. A ona chtěla v kolika? A nevím, až do studia udělá si pořádnou práci a pak děti, ne? Aha. To jsem chtěl, já jsem chtěl pořád o ruku, ty vole. No, a pak to bylo, no. a pak ta piča, vole, si udělala, co chtěla, vole. Chtěl pořád o ruku? Je. Ty vole, dítě. Vymi. Ale díka, že jsi směr, aspoň už úplně tak blbý, že nevíš. Počkej, tady jsme nebyli. Byli, ale dole vašlo. To nebylo, ne, tohleto? Ne. Yeah.
Když jsme úplně blbí, jak je podejí, tak je hlava. Nasledují tě. No, soft begins, ty jo. Jo. Let's play the game. Let's play the game. Play me. Ty pičo. A jo, play. To je zkušená. No. No Martina, ty vždycky pokončil. Tohle tak blbí. Já nevím, to tady teďka vyskočilo, ne? Hele. To jenom obcházelo. GSU 1 ZFQV vole P. To znamená jak ZP. ZPK. Hele, ty vole, Aero. Aeroplan. Messerschmitt, ty vole. Messerschmitt? To už jo, vole, ještě je fašistický letadlo, ty vole. Messerschmitt. B, H, T, 2, 3, P, N. To se dobrá určitě, a bude to něco napíše určitě. Madam, určitě, já se musím... Ty musíš se zeptat, jak tady vypadá to... Madam bez ksichtu. A kurva. Ten média beďa, vole. Beďa. Slečno? Slečno, blíž. Kam se díváte? Taká paninka, ty. Slečno. Baby slečno. Co ještě už je paní? Ty krávo. To záleží, co má v prdeli zase pijo. Jako myslíš, jako ty dnešní mladý, jo? Jako to, jo, že jsou paní, už jenom se narodí, ty jo. Co je? Ano. Já tam je díra, já to vím. Já to vím, já to vím. A já tady chtěl kouknout na to Meďu. Čau Meďo. Čau Meďo. A mokrý nos, ty vole. No, to je sperma, vole, to není mokrý nos, to je v pořádku. No, Marči, Marči je to pojel na sobě, než to zdobení. Jsem ti asi dal číst věc, viď, ty vole. Teď to tak ne... Já jsem se fakt díval na hodinu. Teď to tak nevím. Asi jo, no. Jo, druhý oko! Máme oko! Jupi! A ty přijde ta píča, vole. A máš na 3Dčko. Ou, si někde jinde. No. Potřebujeme zpátky do toho dolů, no. Kde to bylo prostě? Jo, potřebujeme dolů. Jo, buď kusilu. Hej, on jezdí! Nazdar! Nazdar, Santo! Santo! Jezdí či Santa, ty vole! Santo s kovoukem! Ty pičo! Santa, kde? Ajejeje, to je zase bude zajímavý, jo. Co mě zabije, vole, jaká tak... Ty, tak jo. Pojď, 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 pojď! Mlask! Ta-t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 a. Já jsem ji zabil. Právě no. Já jsem hrál hardcore, ale nechal. Právě no. To bylo tak, jak jsem našel pojď dělat ústří. No já vím no. Kde? To bylo ústní no. Co? Tady? Pravo? Ano. Pravo? Ano. Ještě pravo? Ano. Ještě pravo? Ano. Tam je tato. Tady máš baterku. A teď si dobí. To už. A jsi baterku. Jsi šikovný. Ty jenom já přemýšlím. Takový plejtvání, ty vole. Větnamci, jak na to přijdou, ty vole. To je Made in China, ty vole, to přijdou o práci. To je baterka s koronavirem, prosím tě, ty vole. Větnamci přijdou o práci, ty vole. To není ukládání, bo jo? Bo jo, asi jo. Ukládá drobně. Co zase, ty vole? Někdo tě vole, ne? Máš jich moc, vole, nestíháš to. No. No. Tady, halo. Tak jdu vedle. Tak jdu vedle. Jo? Ajaj. To bude kouště. Chybí nám tak, kde jsi? Mr. Tak, tady vlevo, ruka nejde. Jo, já vím. Kvůli tomu jsem důvod. Já nevím, proč prostě tím, kde byl. Ano, přesně tak, to je Mission Impossible. To je to nejlepší, ty jo. Frofni.
Počkej, říkal Honza a doleva nebo doprava. To ukradání, ne? Jsme tady. A jak čumí? Je to takhle. Ty jo, se mě kouká jde doprava, jo. Dobře. To se potáhne. Podný kut. Moment, ty vole. Pardon, ty vole, jsem zražený místosti, ne? A krysy, všude jsou krysy. Ty je zabijí místo, ty vole! Co je? Nahoru? Kde to předtím, ne? To je divný, ne, ty vole. A co to stalo? No dál, ale teďka... Do skály bylo. Na co bylo? To musí jít, máš interakce, ale ono mi jde. Za to předtím. Jo, mimochodem, Nikča už zmizela v... Kolik to psala? V... No, tak mi to neříkej, prosím tě. Kunda se sem líbí. Pak mi to neříkej, protože jinak pokud to nemá chyště. Myslím, že to bylo vysvětlí, jestli mi to takhle vysvětlí, že já... To nesvěle se tady rozhodně nebude, tak mi to vysvětlí. Ty krá, potom to je hustý. Kombi. Kombi kataka. Bomby. Vymíráš z druhé strany. Bomby do humby? Bomby do humby. Tady dole, tenhle týpek mezi kostrom. Jo, on je ještě živej. Vypadá to poživé. Má pytel, nebo co to má? Má pytel, má vagínu. Má vagínu. To je menší. Ale bude trošičku... Tam ten křik otevřený. Pojď špánu mi, ne? Ale srdce. Zabíhá. Nebo je tady už konec, ty vole, nikde. Ale jako tenhle týpek vypadá fakt ostře. Ale kamo, to normálně není ono. To je paroháč, který ho vykastrovali, ještě všemu ty okulák. Ne, oni ho vykastrovali, pak z něj udělali paroháče. Tyjo. A pak ho pověsili. Tenhle blbec se jednou v životě zamiloval. Zamiloval do srdce, ty vole. Nemá to smysl se zamilovat, ty vole. Co to jenom kurvy? Víď? Už nepoznal. Chlapci, co jste?
Který jste jako já nemilujte. To bylo pravdy. Tohle to, ten se nemluvil před ním. Libná, tohle taky před ním. Ne. Který jste jako já nemilujte. To bylo pravdy. Počkej, pomilujte, pošpásujte, ale lásku jim neslibujte. Jo, to je starý song. Ale... Prostě je, omrdejte a jděte. Pravdivý starý. Takže můžeš jít do malý díry, prostřední díry, a nebo do dveří. Vyšel dveří. Fakt? Hm. Takový trošku... Takový přízemí, jo. Musel jsem být. A teď sem. Dobře, kam jsem to vlas? Skryt. No tak tam tomu neklekej, ty vole, ne, neprve, on tam je klíč nebo co, ty vole. Ty střeba. Tak když se to tam žere, ty vole, ne, tak jako. Tak posled kolega v práci, jak máme červíky v tom, v kávaru. No v tom kafe. Ty pičo. Ty kávar si jí za hovno. A preparává tam jakoby kafe do těch kontaktů dolů. A vole čistíš, prostě čistíš, že dáváš vodu. Dáváš vodu a čistíš o to kafe. Takže on to propadává ještě do ty kontakty. A když tomu to vyndal, tak tam bude červy. Jo. To bylo To bylo onemání, ty vole, by to vydali všechny na jednou, ty vole. Co by všechno mě zvlášť, ty vole. Hele, to je jednoduchý kousy v té hře. Tam máš provádě orání se v tom dlouho, dokud tvůj přítel nebude žádat o smilování. Je to jen sebrat, ty vole, co s tím udělat? To tam dá. No to bylo teda, ty vole, Martine. Hodně rukou ti to, no. Ti do prdele, vole, to posral, ne, no. Tak prostě tak. To posral. Marši. To z toho doopravdy posral. Porasral. Nasral a posral. Ach jo. Nasral to rozmazat. No a ty, já nevím, bez kudy. Kudy z Ludy? My nedáme ani ten druhý. Kdy bylo to voko? Máme druhý voko? Nedáme. Ne, ty jsi to nemožil potom. Já s těma dětma. A na mě tam chytračí, ty vole. No jo, ale kde to je, ale? To bylo nahoře. Budu jet to nahoře, já jsem dneska pěl. Takže Míša, budeš tam 8, jo? Jo, prý jo, no. Děkuju za informaci. Aspoň vím, jak to mám brát. S rezervou. Já bych napsal takový sračky. No ale to možná jenom děláš, jo? Právě. Těžko říct. Ale tyhle ty vlastně odlevalo z hru z tlejíčky, jo? A oni nebudou to, oni nebudou zmražen. Nejsou, a jsou hodně hledový. No. A právě to mají tu optimální teplotu. Co si děláš na mě prdel, ty? Ach jo. Děkuju, no. Člověk jednou zkusí věřit, ty. Ale to ještě nevíš, že jo? Hm. Ono taková je, že jo, že nepíše normálně, tak je těžko říct. Se pak zeptáme. No co, vole.
že ona mohla přijet domů prostě jak s rodičem a že ve stejný místě. Ne, to je jako je to... No, kam by jenom jela teď? Ne, já to... Pondělí, chápeš to? Ale ne, já to... Ale víš v tom, že já tomu i věřím? Že to je v pohodě, že mě to nevadí, ale mě vadí to, že napíše ty vole, že by zase tancovala na stole. Jo, to... To prostě už je takový jako... Jsem benevolentní, jako chtěl jsem být benevolentní, ale má to své meze. Takže vím, že se... Který na jako obdížek zareaguje. No, co? Jako... Má to smysl, vole, stejně jsou to všechno stejný kurvy, vole. Čiže to odpad, má to smysl. Co? Říkám, čiže to odpad, má to smysl, čiže to odpad. Ale, a jestli je přines... Jo, dobře ty, já jsem si to řekl, jestli ne. Já jsem vzal nůž. Kde bylo to, tyhle, to bylo nahoře, jsem říkal. To je to Irák, no, to je Irák. Můžu. Dej mi 5 minut. Dej mi 20 sekund. Já právě mám mokrý ruce, mi to pouzal po tom. Říkám, dej mi 20 sekund a je to v pořádku. Až tam... Já vím. Vyhuj to. Děkuji ti za přinesení. Ano, madam. Ano, madam. Děkuji, madam. Kdo za pohledy? Ještě pohledy košel, ale... Kůl za pe. Hlavně si to očistí, vlastně jsem nevětší, jsem se nechal. Do očí. Do očí, jak to nechceš. Jak hodně půta? Čusepe. Pak pár. Taky málo píchám, viď? No to tak, já píchám víc tak na 3 doky, ty vole, takže jako já nevím. Tak jak jsem hodně. Jde o to, co pícháš, ty vole, asi. Popičku. Jako to ping. Chci píchat, nic jiného nepotřebuji. Píchat, pingvin. No prdele. Ty vole, já jsem všechno ztratil, já jsem bůl, ty vole. Já jsem tady našel pěkně tyhle ty dveře, tyhle toho skurvenýho zmetka, ty vole. To je sobojí. A fakt jsem tak nádherně našel, ty vole, kurva. To mi sere. Podřejmě, že tyhle dveře byly nahoře, to oko bylo nahoře, a pak jsem to poslal, protože jsem šel dál, a pak jsem umřel. To jsi mi říkal, to jsi šel zase blbě, jsi mi říkal. Šel jsem sem. Ne, já jsem říkal, že dole jsme to všechno prošli a nahoře, že musí být. Takže někdy tady musí být. Ty dveře navíc nebo vymykání. Ty. No a tam byly právě ty skurvený děti, vole. Píči, ty vole. Ty
bych to aspoň nenašel tenkrát před tou chvilkou, ty vole. Já vůbec nevím, kde jsi to našel, ty vole. Já taky ne. Já jsem tady běhal, my jsme se bavili, ne, ale jenom jsem říkal, hele, to mám. Já nevím, co je, abych byl na částku. Taky jsme zase byl půl 12 až. Zkus to najít, ty vole. Můžeš spát, jestli chceš, ty vole. No já mluvím o to, že máš zákaz vykazení, že? No říkám, že můžeš tady spát, jestli chceš. No to přijde, no to jenom pošta. Spoj. Ty půjčím svůj. Velký polštář, mám obrovský, ty vole, pod tím, vole. S paláním volených ča maximálně. Nevím, kde ta hlava předtím, nevím, kde ta hlava předtím byla, ale jako v pohodě. Ty vole, tady někam to musí vás, ty vole, prdele, vole, už. Jsi to našel nahoře, nebo to bylo dole? Tady víš, že se nebě, to ne. No tady. Mhm, přes hřebě jsem šel. No. Kde jsem byl? Moment. To bylo dole? Ne, tady bylo to, jak jezdil. No, to je ono. To je ono, tam je i potom nešlo. Tady máš tu baterku. Už se bylo už. No, super. To bylo tam. A tady se zatím, ne, zatím bylo. To bylo. Ne, ještě taky. Levo, to je za svůj tím. Dobrý vokal. Jsi se bral? Já to uložil už takhle. Jmenuji do vokal. To je divný. To jsi byl, ne? To jsi byl, ale tu... No, to no, musím... Zkus to... Hmm. To musím vstát, zkus to... Ale ty vole, to je divný... Vole, jsme bez mu to nezřeli, to bylo to... To jsme... To bylo dole, víte, opatře. Já jsem zase bran, ty vole, jsem to uložil. Tím pádem jako máme jít v domů, ale to máme jenom, když máme stejnou jenom oko. To právě jenom, našel jenom oko. Jak kdyby se neměli to původní, víš co? Podle mě čiž pivo, jo. Úplně. Počkej, ty se přehnuli úplně. No. Aha. Jsi ještě nenapil? Jsi ještě nenapil? Ne, dobře. Dobře. Koupit vzadu úplně dobrý.
Ty jo, dokonalý. To byl právě ten druhý pochod, takže... jako... nic taky otevřený. To byl obě voka. No. To bylo to rýbok, ale že máme obě voka, ne? Máme obě voka, ale to není vidět v tom inventáři. No tak musíme to mít k tomu stejně. No tak musíme dolů. Dolů, no. To je dolů. To je prvá. Mhm. Ty dveře, tady, asi dole. Ale ty musíme jít tu cestu zase. Pruchu, tak podle mě, ne, to je doleva. Tak naproti, tady tudy. Takhle rovně, podle mě. My se dolů v tom průchodu je takto. To je doleva a pak dozadu. Pak je doleva, ne? Ne. Nižší. Doprava. No, už jo. Buďte blbě nebo ne, ale podle mě to je správně. Dozadu, pak doprava. Doleva musí být cesta. Jestli není, tak je to v prdeli. A kurva, to bude blbě. Ne, to není ono, to je prostě to není ono, no, to je blbě. Takže zhoda. Musíte prostě jako je to začít tak doleva teďka. Doleva ne, my jsme přišli. Jo. To je ukladání. Tady je ale doprava. Ne, počkej, tady. Jo, doprava, jo, ne, blbě. Ne, ne, blbě. Prdele. Jo, doleva, ne, doleva, to vadí, doleva, doleva, tam si měli doleva. Kory? Jo, doleva, podle mě. No. Ty se rozdivní. A kurva, ty mám, asi bude. Zkus tam tudy. A tady na druhou stranu. A my potřebujeme jako do těch druhých, jakoby ten začátek úplně utíkal. Když půjdeš kolem toho, ne, to není ono. To je, tady bude, to je čistý. Ty musíš jako kolem toho, jakoby, kolem, jakoby toho basementu. Přišli doleva. To je, no, asi musí doleva. Tak tam ne. Ne. Co si tím tím? Nepadlila. Bye. Ještě se nevřeji, to musím vědět. To je moje špatný. To je moje pivo. To si nemusel vracet, to si si mal nechat, ty vole. Já jsem ho upil. Já vím, a to si nemusel pivo zpátky, vole. Jsem to zpátky, si oba doma. Jak jinak? Jestli něco ty umíš, tak můžeš pít přizíklo. Prčit. Co? No prčit. To nevím. Ach jo. Nebo rovně chce do toho. Co mi řekneš? Pro. Nejdu leprovo, ne. Ty vole, ten někdy to ale musí bejt, ne? Ty vole, doleva se pojí, doprava, doleva. Doleva, ty to nebude, podle mě. To je ono, to je dolik stach, ty vole. Až na konec chodby. Doleva.
Do prdele, tam je uložení, ty vlastně, je to doleva. Jo, bys tam, jo, to je dobře, teď by to je dobrý, ty doleva. No, dobrý. No, ty doleva, dobrý, dobrý, jo, to je ono. Takže uložení. Jo, do. Od uložení, uložení rovně a pak do doleva. Ale by oči asi předtím. Nemá to se dávat. Vypadaj sexy, baby. Tak mám. Hoduje se po rubě, potom po rovolence, takže rovně, pravo, chyba jdi do hajzlu, ale fakt jdi do hajzlu. Tvory mají špatné. Už si nemáš šanci se jí vyhnout, no, když budeš uvrzený prostě. Jsi tudy. Doprava. Doleva. Tady. Doleva, ne? Jak to bylo? To bylo nic, ne? Já mi takové taky dobí. Co jsi se zbudil, ty vole? A, tu jde. Já si myslím, jistý, ne, že jsem blbý. To na mě... Jestli bych měl... Já jsi blbý. Já jsem blbý, ne? Já jsem blbý, jo. To je mě vypadá. Kudy se nám to nebylo, ty vole? Asi kde to bylo. Štuck. No, prdela. Ty jsi se pak úplně seknul, tak kámo, ty vole. My jsme věděli, kudy je, ty vole. Až potřebuji. No. Ale no tak. Kami. Yeah.
Jo. Až na konec, ne? To až na konec? Já to si běžel předtím. Já běžel právě. Až na konec si běžel. To je ten novej sajk. Ty pičo, tak já nevím. Já nevím, ty vole, kudy jsme našli? To já si vnímám, já mám velkou cestu, si myslím. Jo. Že to chce, aby jsme vyčerpali to jedno. To. To ano. Fakt stala doleva asi tam. No, to je ono. To je svině. Bylo to Ačko, jsem viděl, kde to je. Co jste bylínky? Do piči! My z toho nemáme to nějaký. Motory taky máme z toho. A zde bylo, nebo ještě motorka na tom bůh, co? Víš to? Nešel jsem za ním, jo? Co? Ani tam nic? Takže mi máš šel se, ne? Kde tam bylo letíka? My jsme tam... Vy jste bylo jedna? Je to strašně daleko, víš, ty si to musí no. Jako posměsat a hodně, ona hodně zapí. Ne. Co hodně zapí? Ne. Píči, ne. A ty už děláš to? Kde? Na to čo? Ne, poslední to. Kde? Ne, to je nejvíc. Doleva. První veze vpravo, tady, tam bude něco. A pak nechodíš i prostřední hlavně, tam byly ty svině. To je klíč. To je klíč, jsme měli a ty. Nechoď do prostředka, tam mě zabili přece. A jdi doleva. Tam jsou ty ruce, ne, prostředku. Co? A nemůžu jít tudy? Tak. Mhm. Baterka to může přelíkat. Je to jenom když koupí, když máme jít baterku. O, ty můžeš ty... Vypni světla. Vypni světla. To je ono, ty jsi zpátky. Ty jsi zpátky k němu. Jdi zpátky k němu. Jo. To je jiný náš člověk. To je úplně.
Tady je to fakt složitý, vole. To je dobrý, ty vole, a tady je to fakt složitý, ale už jsme úplně zpátky, jsme se vrátili i jako přes to zamčení. A to jo, my? Nebo ty už končíš? No, 13, 56, 58, což je lockdown 11. To je vypnu? Já vím, že 11, ale v 13, 13. Tak si to vypnu, jo, teda, to vypnu. Asi jo, to dáme. To můžeme dát příští to, ne? Tadhle pís na ten, anebo na Silvestra, na Silvestra. Spíš jen přes to hodí, nebo někdy potom, nebo když... Klidně před, ty. Kdyby byl nějaký čas, tak před, no, ale nevím, jak to budeme stíhat, no. Počkej, jestli to dojde druhý pokoj. Jo. Tak díky, do sledování.